Dobrý den, přátelé. Po velikonočním pondělí přichází normální úterý a s ním je tu i studio Kalich a pořád, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak se pojďme podívat, co létá, nebo spíše plave v mediálním prostoru. Dnes začneme celosvětovým hitem z doby před ukrajinské, ano správně, COVID-19 a nejúžasnější ochranou proti němu, Pomůže nám CZ24 News. Vědci pumpují mRNA do kravského mléka, aby donutili neočkované se naočkovat. Vědci, kteří pumpovali mRNA do kravského mléka, oznámili, že úspěšně imunizovali myši, které se živily mlékem, což vede k obavám že komerční mléko bude v tichosti obsahovat mRNA, aby bylo možné očkovat neočkovanou populaci. Výzkumníci zjistili, že mohou vložit malý kousek mRNA do malých membránových váčků zvaných exozomy, které se nacházejí v mléce. Tímto mlékem pak krmili myši a myši vstřebávali tyto exozomy v trávícím systému. MRNA se musela dostat do krevního řečiště a lymfatické tkáně myší, protože jejich těla vytvořila protilátky proti spike proteinu viru SARS CoV-2. Peter Mekulok píše: Z vědeckého hlediska byly tyto experimentální kroky Číňanů ohromující úspěch. Avšak vzhledem k poškození, které mRNA vakcíny způsobily, pokud jde o vedlejší účinky, postižení a úmrtí, tato data vyvolávají značné etické problémy. Projekt COVID-States ukázal, že 25 Američanů zůstalo neočkovaných. Tato skupina by měla silné námitky proti přítomnosti mRNA v potravinách. Zvláště pokud by to bylo prováděno tajně nebo s minimálním označením či varováním. Děti by mohly být snadným cílem při podávání této orální vakcíny nebo potenciálně získat mRNA mlékem při školních obědech nebo jiných jídlech. Těm, kteří si vzali jednu z vakcín proti COVID-19, by mléčná vakcína v nabídce Asociace Evropských univerzit umožnila ještě větší zatížení těla syntetickou mRNA, která by prokazatelně byla odolná vůči ribonukleázám a může trvale sídlit v lidském těle. Tato pozorování mě vedou k závěru, že technologie mRNA právě stoupila do zcela nové, mnohem temnější fáze vývoje. Očekávejte další výzkumy a odpor vůči mRNA v naší nabídce potravin. Číňané právě učinili první z pravděpodobně nejnebezpečnějších kroků na světě. Autor je Baxter Dmitry. Po vynikajícím kšeftu z farmaky je tu další skvělý kšeft – zbrojení a války. Tak se podívejme na to, co chystá NATO. Poslouží nám neufspanč. Na to se v červnu chystá uspořádat největší letecké cvičení v historii. Cvičení známého jako Air Defender se zúčastní 220 letadel, 10 000 příslušníků ze 24 zemí. Účelem cvičení je simulovat, co by USA museli dělat, kdyby se válka na Ukrajině rozšířila na území NATO. Cvičení se účastní také Finsko, které minulý týden formálně vstoupilo do NATO. Informuje o tom organizace Antivar. V součástí cvičení bude masivní nasazení letadel americké národní letecké gardy, která má za úkol bránit vlast, ale podle Defense One také udržuje jednotky pro rychlou mobilizaci během války. Cvičení bude znamenat největší nasazení amerických vzdušných sil v Evropě na cvičení NATO od založení aliance v roce 1949. Účelem cvičení je simulovat, co by USA museli dělat, kdyby se válka na Ukrajině rozšířila na území NATO. Nyní jde o rychlé sestavení aliance s věrohodnými silami, abychom se ujistili, že pokud se Rusko někdy postaví na hranici NATO, že jsme připraveni vyrazit, řekl generálporučík Mikael Loch, šéf Národní letecké gardy. Budeme bránit každý centimetr. Cvičení se bude konat od 12. do 23. června a bude se rozprostírat od Islandu po Rumunsko, přičemž většina letů se uskuteční nad Německém a Severním mořem. Masivní ukázka síly je jasným vzkazem Rusku a přichází v době, kdy USA a NATO stupňují podporu své zástupné války proti Moskvě na Ukrajině. Cvičení se účastní i Finsko, které v úterý formálně vstoupilo do NATO. Přijetím Finska NATO více než dvojnásobil své území na hranicích s Ruskem, tedy v regionu, který bude nyní nevyhnutelně dále militarizován. A pokračovat budeme ze stejného soudku. Původně vyšel komentář, který uslyšíte na Indian Punchline, přetiskl ho Global Recherch a český překlad je ze zvědavce. Titulek? USA vidí ve vstupu Finska do NATO obklíčení Ruska. V úterý, kdy se zároveň slavilo 74. výročí založení Severoatlantické aliance, byla v jejím sídle v Bruselu poprvé vstyčena finská státní vajka. Pro Finsko to znamená historické opuštění politiky neutrality. Ani propagandisticky nelze říci, že by Finsko narazilo na bezpečnostní hrozbu ze strany Ruska. Ze strany NATO se jedná o akt nemotivované zlomyslnosti vůči Rusku, který samozřejmě vždy nese imprimatur USA, Přičemž je světové veřejnosti prezentován jako suverénní rozhodnutí Finska na pozadí ruské intervence na Ukrajině. V podstatě to lze považovat za další krok USA, které po sabotáži plynu Nord Stream v září loňského roku záměrně komplikují vztahy Ruska s Evropou a v dohledné době je činí neřešitelnými. Na druhou stranu je třeba říci, že tím se bezpečnostní situace v Evropě stane ještě nejistější a Evropa bude ještě více závislá na USA jako poskytovateli bezpečnosti. Obecně se očekává, že nyní bude následovat vstup Švédska do NATO a to pravděpodobně v době konání červencového samitu aliance ve Vilniusu. Spojené státy si tak v podstatě zajistili, že hlavní problém, který stojí za roztažkou mezi Ruskem a Západem, totiž rozšíření NATO k ruským hranicím je hotovou věcí bez ohledu na úspěch jejich zástupné války na Ukrajině proti Rusku. V reakci na tento vývoj mluvčí Kremlu Dmitry Peskov v úterý varoval, že členství Finska v NATO donutí Rusko přijmout protiopatření k zajištění naší vlastní taktické a strategické bezpečnosti, neboť vojenské připojení Helsinek je eskalací situace a zásahem do bezpečnosti Ruska. Ruské ministerstvo zahraničí 4. dubna prohlásilo, že Moskva bude nucna přijmout odvetná opatření vojensko-technického i jiného charakteru. Aby zastavila ohrožení naší národní bezpečnosti. Členství Finska v NATO by prodloužilo frontovou linii NATO s Ruskem o 13 kilometrů. To je délka hranice, kterou Finsko sdílí s Ruskem, což by zvýšilo tlak na severozápadní oblasti Ruska. Nebuďme překvapeni, pokud budou v určitém okamžiku ve Finsku rozmístěny rakety NATO, což Rusku nedá jinou možnost než rozmístit své jaderné zbraně v blízkosti pobaltí a Skandinávie. Stačí říci, že vojenská konfrontace mezi NATO a Ruskem se bude dále zhoršovat a možnost jaderného konfliktu roste. Těžko si lze představit, že by si Rusko nedokázalo za každou cenu zachovat schopnost druhého úderu nebo zabránit Spojeným státům v získání jaderné převahy a udržet globální strategickou rovnováhu. Důraz bude kladen spíše na modernizaci obraných jaderných kapacit než na konvenční síly, což Rusko donutí demonstrovat svou jadernou sílu. Rusko již předsunulo svou odstrašující sílu tím, že rozmístilo taktické jaderné zbraně v Bělorusku v reakci na nezodpovědné rozhodnutí Spojeného království poskytnout Ukrajině munici s ochuzeným uranem. Je téměř jisté, že Rusko zdvojnásobí své síly i v konfliktu na Ukrajině. USA přitom již dlouho rozmistují taktické jaderné zbraně v evropských zemích, včetně Belgie, Německa, Itálie, Nizozemska a Turecka, což znamená, že USA již dlouho rozmistují své taktické jaderné zbraně na Prahu Ruska, což představuje významnou hrozbu pro ruskou národní bezpečnost. Cílem rozmístění ruských jaderných zbraní v Bělorusku je odradit USA od případných provokací a předvídat to, co se chystá. Bělorusko má takovou zeměpisnou polohu, že pokud tam budou rozmístěny ruské taktické jaderné zbraně, bude to mít obrovský strategický odstrašující účinek na několik zemí NATO, jako je Polsko, Německo, pobaltské státy a dokonce i severské země. Vzniká tak začarovaný kruh, který eskaluje závody v jaderném zbrojení a nakonec přeroste v situaci soudného dne, kterou si nikdo nepřeje. Celkově lze říci, že USA, které dobře vědí, že se situace může stát velmi nebezpečnou, přesto neúnavně vyvíjejí tlak na Rusko s cílem udržet svůj hegemonistický systém. Strategie Ronalda Reagana využívat taktiku extrémního nátlaku k oslabení bývalého Sovětského svazu a nakonec jej stáhnout ke dnu je opět v plném proudu. Z bezprostředního hlediska by to vše mělo negativní důsledky pro konflikt na Ukrajině. Je zřejmé, že Washington již o mír na Ukrajině neusiluje. Ve strategickém kalkulu Bidenovy administrativy znamená, že pokud Rusko na Ukrajině zvítězí, prohraje NATO což by trvale poškodilo transatlantické vedení USA a jejich globální hegemonii, což je pro washingtonský establishment jednoduše nemyslitelné. Snaha Spojených států a NATO přesvědčit Finsko a Švédsko, aby se stali členy NATO, má nepochybně geoekonomický rozměr. Generální tajemník aliance Jens Stoltenberg nedávno prohlásil, že pokud Finsko a Švédsko vstoupí do aliance, na to bude mít více možností kontrolovat situaci na dálném severu. Vysvětlil, že obě tyto země mají moderní ozbrojené síly, které jsou schopny operovat právě v drsných podmínkách dálného severu. USA doufají, že odborné znalosti pro práci v arktických a subarktických podmínkách, které mohou Švédsko a Finsko do aliance přinést, jsou neocenitelné jako potenciální měnič hry v době, Kdy se odehrává ponurý boj o kontrolu nad obrovskými nerostnými zdroji, které se nacházejí na dálném severu, kde Rusko dosud ukrajoval z náskoku. Vzhledem k tomu, že polární led v Arktidě taje nebývalou rychlostí, největší světoví hráči sledují tento region jako novou zemi nikoho, která je k mání. Některé nedávné zprávy se zmiňují o tom, že se chystají kroky k integraci vzdušných sil čtyř severských zemí Dánska, Norska, Finska a Švédska podniknuté s neskrývaným protiruským zaměřením. Z vojenského hlediska je Rusko nuceno nést velkou finanční zátěž spojenou s 360-stupňovým hodnocením své národní bezpečnostní agendy. Rusko nemá žádný alianční systém, který by doplňoval jeho vojenské zdroje. V důležitém únorovém prohlášení v němž Kreml věnoval pozornost téblu ve větru, odstranil ze své arktické politiky všechny zmínky o tzv. arktické radě a zdůraznil potřebu upřednostnit ruské arktické zájmy a usilovat o větší soběstačnost svých arktických průmyslových projektů. Revidovaná arktická politika vyzývá k rozvoji vztahů se zahraničními státy na bilaterálním základě s ohledem na národní zájmy Ruské federace v Arktidě. Stalo se tak několik dní poté, co jeden z představitelů amerického ministerstva zahraničí prohlásil, že spolupráce s Ruskem v Arktidě je nyní prakticky nemožná. Na první pohled by se mohlo zdát, že to, co uslyšíte nyní, je pouhé blbnutí, jenže ono to má daleko hlubší podhoubí. S odvoláním na necenzurovanou pravdu o tom píše CZ24 News. Trans a LGBTQI propagandu štědře sponzoruje BlackRock a Vanguard. Zejména v USA se nyní v reklamách stále častěji objevují jakožto ženské modelky biologičtí muži. S reklamami, kde zboží určené ženám propaguje Transka, tedy muž, který se prohlásil za ženu, přišly v poslední době mimo jiné i dvě velké globální firmy Budweiser a Nike. I přesto, že reakcí zákazníků byl bojkot výrobků těchto firm, za svými reklamami si obě firmy stále stojí. Dramatický propad prodeje zaznamenali zejména výrobky nápojového giganta Anheuser Busch, poté co jejich light pivo určené ženám propagovala Transka. Nákupčí společnosti Anheuser Busch tvrdí, že nikdo nekupuje produkty a jeho podnikání v důsledku toho trpí. Ve videu říká, že nikdy neviděl tak malé prodeje jako v posledních několika dnech. Stěžuje si, že když si lidé pivo nekupují, nevydělává peníze a nemůže uživit rodinu. Lidé v Butlight vědí, že udělali obrovskou chybu. Na sociálních sítích se odmlčeli. I přesto, že Budweiser zaznamenal razantní pokles prodeje, neváhala ani firma Nike, aby si tu též transku pronajala na reklamu dámských sportovních podprsenek. Nyní se všichni ptají, stojí firmám tato podpora Vogue za razantní úpadek prodeje? Téměř nikdo v Americe nikdy neslyšel o Dylanu Mulvaneym, biologickém muži, který předstíral, že je žena. Teď je ale najednou všude ve zprávách. Důvod jeho náhlého objevení je mrazivý. New York Post exkluzivně odhalil, že kampaň za lidská práva, přední lobby levicové LGBTQ mafie, využívá skóre sociálního kreditu, aby donutila společnosti jako Nike a Anheuser-Busch prosazovat jejich jedovatou agendu. Kromě kampaně za lidská práva každoročně veřejně vyhrožuje organizacím tím, že osobně zasílá seznam požadavku ohledně toho, co chtějí vystavit na veřejnosti. Je zřejmé, že Mulvaney byl součástí těchto rozkazů. HRC, tedy Kampaň za lidská práva, je podporována hedžovými fondy, jako jsou BlackRock a Vanguard, hlavními akcionáři většiny amerických veřejně obchodovatelných korporací. Neschopnost prosadit agendu Vogue by vedla k tomu, že by tyto společnosti stáhly své finanční prostředky z Nike, Anheuser Busch a dalších velkých společností, což by vedlo ke ztrátě milionů dolarů. Tedy pokud nepojedou tanc agendu, tak sice nestratí zákazníky, ale zničí je ti nejmocnější na světě. Jak všichni víme, tak za nejmocnějšími investičními giganty BlackRock a Vanguard stojí ti, kdo ve skutečnosti vládnou světu. Rockefeller, Rothschild a podobně. Pro jakoukoliv korporaci by vzepření se diktátu těchto všemocných světovládců znamenalo větší problém, než jakým je pro ně razantní snížení prodeje. Tito extrémně bohatí mecenáši ztráty bez nejmenších problémů nahradí. To vše znamená, že velké korporace ve skutečnosti ztrácejí více tím, že nepřijmou vok ideologii, než tím, že rozhněvají zákazníky. Vedoucí pracovníci společnosti jako Nike, Anheuser Bush a Kate Spade, jejichž podpora značky změnila kontroverzního trans-influencera Dylana Mulvenyho na dnešní Vogue girl, nejsou jen signálem cnosti. Rozdávají lukrativní obchody tomu, co bylo kdysi považováno za okrajové celebrity, protože musí, nebo riskují selhání všech důležitých sociálních kreditů a pak zničí jejich podnikání. V sázce je jejich index firemní rovnosti neboli CEI Score, na které dohlíží Human Rights Campaign největší LGBTQ plus politická lobistická skupina na světě. HRC uvádí pět hlavních ratingových kritérií, z nichž každé má své vlastní dlouhé podnožiny pro společnosti, aby získali nebo ztratili body CEI. Hlavními kategoriemi jsou ochrana pracovní síly, inkluzivní výhody, podpora inkluzivní kultury, Společenská odpovědnost podniků a odpovědné občanství. Společnost může ztratit body CEI, pokud nesplní požadavek HRC na integraci intersekcionality do profesního rozvoje, dovedností nebo jiného školení, nebo pokud nepoužije program rozmanitosti dodavatelů s prokázanou snahou zahrnout certifikované dodavatele LGBTQ. James Lindsay, politický podcaster, který provozuje stránku nazvanou New Discoursers, řekl postu, že kampaň za lidská práva spravuje žebříček CEI jako vyděračská mafie, která vybírá výpalné. V důsledku toho se někteří američtí generální ředitelé více zajímají o to, aby potěšili BlackRock, Vanguard a State Street Bank, kteří patří mezi hlavní akcionáře většiny amerických veřejně obchodovatelných korporací, včetně Nike, Anheuser Bush a Kate Spade, než o to, zda nenaštvou zákazníky. Mohou vám to velmi stížit, pokud nebudete dodržovat jejich agendu. V roce 2018 generální ředitel společnosti BlackRock Larry Fink, který dohlíží na aktiva v hodnotě 8,6 bilionů dolarů, byl nazýván tváří ESG. Napsal nyní neslavný dopis generálním ředitelům s názvem Smysl pro účel, který prosazoval nový model řízení v souladu s hodnotami ESG cíle agendy 2030. To znamená, že všechny velké společnosti se od té doby musí hlásit k takzvané udržitelnosti, která je pilířem agendy 2030. O tom, jak poslušné tyto korporace jsou, svědčí i případ Budweiseru. Po propadáku, kterým byla první reklama stranďákem, přišel nyní s novou reklamou, s touto novou LGBT hvězdou. A tady následuje video, které vám předvést nemůžu, ale co mohu je to, že zcela s klidným svědomím konstatuji, že je to něco stejně příšerného, jako ty srágory, které ten Anheuser Busch vyrábí a schovává je za značku Budweiser. Tady se nabízí otázka, kdy ta naše šílená pěti demolice tomu Anheuseru prodá značku Budvar, a my uvidíme tuhle reklamu k zblití i na našich televizních obrazovkách. A ještě jednou CZ24 News. EU tajně nakupuje ruskou ropu z Indie. Dodávky nafty a leteckého paliva do EU indickými rafineriemi se údajně zvýšily poté, co dovoz ruské ropy do této východoazijské země ve fiskálních letech 2022 až 2023 zrostl na rekordní úroveň, uvedla agentura Reuters. EU je už dlouho celému světu k smíchu. Většina vrcholných evropských politiků je vražena natolik hluboko do útrob washingtonských páníčků, že jsou ochotni nechat strádat vlastní obyvatelstvo a přehlížet útoky na evropskou infrastrukturu a dokonce se snažit tyto útoky krýt. Stejně tak jsou evropští lokajové k smíchu kvůli dodržování nesmyslných sankcí, které mnohem více poškozují Evropu než Rusko. Které si na ně ostatně již od roku 2014 docela zvyklo a postaralo se o soběstačnost v mnoha ohledech. To EU se dlouhé roky snažila, a to s úspěchem, zlikvidovat soběstačnost členských zemí, které jsou nyní navíc díky sankcím závislé na dodávkách předraženého plynu a ropy. EU totiž nemůže nakupovat ruskou ropu, která je ideologicky nečistá přímo z Ruska a tedy levně ale koupí až poté, co se tato komodita v tomto směru očistí, tedy postačí, když například ruskou ropu nakoupí na země, od které se pak tatá šropa jen s patřičnou přirážkou nakoupí do Evropy. Divíte se pak, že je celá EU zbytku světa, zřejmě i včetně vlastních páníčků za oceánem, pouze k smíchu. Nedávno se objevily zprávy o nákupu ruského plynu či ropy zeměmi EU, například z Maroka či z Číny, a nyní se pro změnu objevují zprávy o nákupu ruské ropy z Indie. Dodávky nafty a leteckého paliva do EU indickými rafineriemi se údajně zvýšily poté, co dovoz ruské ropy do této východoazijské země ve fiskálních letech 2022 až 2023 zrostl na rekordní úroveň uvedla to agentura Reuters. EU má tedy Indii využívat jako zadní vrátka. Dovoz ruské ropy z nového dilí také raketově vzrostl od doby, kdy EU uvalila sankce na ruskou ropu. Podle údajů společností Kaptler a Voktesa nakupovali indické rafinerie v letech 2022 až 2023 970 000 až 981 000 barelů ruské ropy denně, což je více než pětina celkového dovozu do Země, který se pohybuje mezi 4,5 až 4,6 miliony barelů denně. Toto zvýšení produkce umožnilo prodávat ropné produkty do EU za konkurenční ceny. Podle Káplera Indie před ukrajinským konfliktem expedovala do EU v průměru 154 200 barelů nafty a leteckého paliva denně. Podle údajů zrostly objemy po ropném embargu EU na 200 000 barelů denně. Objem vývozu indické nafty do Evropy se v minulém fiskálním roce zvýšil o 12 až 16%. Procent, protože západní kupující se vyhýbali ruským produktům, což zvýšilo exportní podíl nového dilí na 30% z původních 21 až 24%. Podle Káplera směřovalo přibližně 50% indického vývozu leteckého paliva do Evropy, přičemž mezi největší evropské spotřebitele indické nafty patří Francie, Belgie a Nizozemsko. Výkon navazuje na dohodu podepsanou mezi ruským energetickým gigantem Rosneftem a Indian Oil Corporation. Obě společnosti se dohodly na výrazném zvýšení dodávek ropy do Indie a na diverzifikaci ropy. Indie, třetí největší dovozce ropy na světě, začala nakupovat ruskou ropu krátce po zahájení vojenské operace Moskvy na Ukrajině a po zavedení západních sankcí. Rusko v současné době představuje 35 celkového dovozu ropy do Indie, což je nárůst z méně než 1 v roce 2021. Nyní se tak Rusko stalo hlavním dodavatelem ropy pro Indii. No a máme tu parlamentní listy. Naštvaná jako čert. Návštěva v Číně jede dál. Nejen Macron dostal sodu. Macronovo zbližování s Čínou a varování francouzského prezidenta před extraterritorialitou amerického dolaru, v němž zaznělo, že se v případě vyhrocení napětí mezi Spojenými státy a Čínou staneme kvůli naší závislosti na americké měně vazaly, budí po zdvižení i mimo Spojené státy. Proč prezidente Macroné? Táží se mnozí evropští politici po zveřejnění Macronových slov. Od Macrona je to ubohé jako obvykle, ozvalo se v jedné z mnoha reakcí a mnozí polemizují ohledně funkčnosti nastíněné strategie. Potlesk naopak francouzský líder sklidil od ruské diplomacie. Francouzský prezident Emmanuel Macron podle Sévru Politico označil za velké riziko, kterému Evropa dnes čelí to, že se zaplétá do cizích krizí, což jí zabraňuje v budování své strategické autonomie a věnoval se válce na Ukrajině či otázce budoucí spolupráce Evropy s Čínou a Spojenými státy. Macron uvedl, že Evropa zvýšila svou závislost na USA v oblasti zbraní a energií, ale musí se zaměřit na posílení svého obraného průmyslu. Navrhl také, aby Evropa snížila svou závislost na exterritorialitě amerického dolaru, což je aktuální klíčový politický cíl Moskvy i Pekingu, o němž nedávno hovořili lídři obou zemí při setkání v Moskvě. Pokud se napětí mezi oběma velmocemi vyhrotí, nebudeme mít čas ani prostředky na financování naší strategické autonomie a staneme se vazaly zaznělo od Macrona směrem ke Spojeným státům a jejich měně. Macron podle plátku prohlásil, že již vyhrál ideologickou bitvu o strategickou autonomii Evropy a otázkou přetrvávajících amerických bezpečnostních záruk pro kontinent, který se v podmínkách první velké pozemní války v Evropě od druhé světové války do značné míry spolehá na americkou obranou pomoc, se prý nezabýval. Jako jeden z pěti stálých členů Rady bezpečnosti OSN a jediná jaderná mocnost v EU má Francie z vojenského hlediska jedinečné postavení. Na obranu Ukrajiny před ruskou invazí však přispěla mnohem méně než mnohé jiné země. Právě Spojené státy, podle informací Politika, značně ležely v žaludku čínskému prezidentovi Xi Jinpingovi a při společném setkání s Macronem a předsedkyní Evropské komise Uršulou von der Leyenovou se minulý čtvrtek v Pekingu měl zdát dosti zneklidněn a rozčilen děním kolem Tajvanu a návštěvy tajvanské prezidentky Chai Jingwen wen v USA, kde se setkala s republikánským předsedou sněmovny reprezentantů Spojených států Kevinem McCartym. Si Jinpingovi prý také evidentně vadilo, že byly zahraničně politické otázky nastoleny Evropany a zcela odmítal, že by mohl nést zodpovědnost za ruské napadení Ukrajiny. Si byl viditelně podrážděný z toho, že mu přičítána odpovědnost za konflikt na Ukrajině a bagatelizoval svou nedávnou návštěvu Moskvy, podotkl zdroj politika. Při tomto setkání měl Macron s Uršulou von der Leyenovou zaujmout ohledně Tajvanu podobnou linii, Macron však následně stávil s čínským vůdcem více než čtyři hodiny, z nich většinu stávil pouze za přítomnosti překladatelů a jeho tón byl poté při rozhovoru s novináři mnohem smířivější než ten od Uršuly von der Leyenové. Samotný rozhovor politika s Macronem měl být podle novinářů ještě pepernější, než se píše – Některé části rozhovoru, v níž prezident hovořil ještě otevřeněji o Tajvanu a strategické autonomii Evropy, byly však následně Elizejským palácem po zásahu Makronových kolegů vystřiženy. Macronovo zbližování s Čínou na úkor Spojených států přesto už v takové podobě vyvolalo v USA značné pozdvižení. A tamní senátor Marco Rubio se například ptal, zda Macron mluví za celou Evropu. Německý europoslanec frakce zelených Reinhard Bütikofer mu na to odpovídá, že je zřejmé, že v otázce Číny není Evropa zcela jednotná. Postoj šéfky Evropské komise Uršuly von der Leyenové je podle něj blíže k tomu, kde EU stojí, než tomu, co tvrdí Macron. Nicméně jakákoliv myšlenka, že by se kvůli Macronovu postoji k Tajvanu upustilo od podpory Ukrajiny, by byla naprosto pošetilá. Boj proti ruskému imperialismu a proti čínské hegemonii to je jedno divadlo. Pokud dovolíte, aby jeden z nich posílil, zvítězí i ten druhý, zaznělo od politika v zápětí. Šéf finské obchodní komory Juho Romakajeniemi varoval, že s Macronovým přístupem by Evropa značně riskovala to, že se stane mlčícími následovníky a měla by se raději stát rovnoceným a komplexním strategickým partnerem USA. V soutěži mezi demokraciemi a autokraciemi nebude existovat neutrální postoj, upozornil. Další německý europoslanec a předseda strany D. Partei Martin Söneborn se pak pobavil nad tím, jak šéfka Evropské komise Uršula von der Leyenová zažila v Pekingu oproti Macronovi dosti vlažnější přijetí a poukázal, že se její společník na cestách Macron právě vyslovil pro strategickou autonomii EU a vidí velké nebezpečí v prostém přebírání postojů USA. Na slova Macrona o tom, že by Evropa měla snížit svou závislost na USA, aby se nestala vazaly a že by se neměla přizpůsobovat americké politice v otázce Tajvanu podotýká, zdali to není geostrategická autonomie, o níž se v EU již mluvilo před čtyřmi lety. Dejte se do toho, madam, zaúkoloval Zoneborn Lajenovou a doplnil pro ní typ, že by Macrona měla využívat raději jen pro zahraničně politické záležitosti. Domácí politika mu momentálně moc nevychází, zaznělo. Někdejší francouzský europoslanec a líder euroskeptické strany Les Patriotes Florian Filipo se taktéž v podobném duchu pobavil nad Lajenovou a schrnul, že úřednici Lajenovou Čína postavila do latě byla naštvaná jako čert, mínil. Nemalé překvapení pak Macronova slova vzbudila i u estonského poslance Marka Michelsona. Proč prezidente Macrone? Evropa by se měla společně s USA postavit proti síle Číny. Nepochopil Macronovo zbližování s Pekingem na úkor Washingtonu. Legendární ruský šachový velmistr Gary Kasparov pak zašel mnohem dál – od Macrona to bylo jako obvykle ubohé, tedy o to víc, že se vrací ze setkání s čínským diktátorem. Evropa je nyní ve válce právě proto, že se snažila vyhnout zapojení do krize, když Putin v roce 2014 poprvé napadl Ukrajinu, nešetřil francouzského prezidenta a ohodnotil, že izolacionismus selhává. Potlesk Macronovi zněl naopak od ruského režimu a ruská ambasáda v Keni právě jím ohodnotila slova francouzského prezidenta o tom, že je rizikem Evropy, že se zaplete do krizí, které nejsou její, což jí brání v budování strategické autonomie. A že by měla snížit svou závislost na extraterritorialitě amerického dolaru. A před námi je Life RU. Zacharová prozradila účel zelenského pevní cesty do Německa od doby speciální vojenské operace a vysvětlila, proč zelenský do Německa jede. Berlín chce odměnit svého hlavního dodavatele Ukrajinu za to, že pomohl zbavit Evropu všeho ruského. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharová komentovala zprávu o možné cestě ukrajinského vůdce Volodymyra Zelenského do Německa pro cenu Karla Velikého. Oslovil své vlastní. Bude tu další fotografie století. Němci udělí ne o nacistovi Zelenskému cenu za bratrovéžedný masakr, likvidaci všeho ruského, Bourání pomníků vítězům třetí říše, glorifikaci nacistických kolaborantů, zničení pravoslaví, realizaci tisíciletého drangu, osvobození životního prostoru na východě napsala na Telegramu. Němcům se nepodařilo realizovat plán Ost před 80 lety, tehdy jim v tom zabránili sovětští vojáci. Nyní si Berlín stanovil nový cíl, poznamenala diplomatka. Západ se tentokrát rozhodl, že Evropu neudělá Judenfrei, tedy bez Židů, ale Rusenfrei, tedy bez Rusů, zdůraznila Zacharová. A Ukrajina byla určena jako vykonavatel a dělník. Tak hlavní dodavatel dostává krvavá zákaznická ocenění Polský řád Bílého Orla cenu Karla Velikého, Gut Waldemar Gut, řekla. Připomeňme, že ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský může v květnu poprvé od zahájení ruské speciální vojenské operace navštívit Německo. Podle německých novinářů má mu být udělena cena Karla Velikého udělovaná za přínos ke sjednocení Evropy. Zelenský již dříve obdržel polský řád Bílého orla. Pro poslední čtvrt hodinu je tu připraven i nadhled live. Green Deal už zasahuje do našich životů. Nejšílenější plán, který se snaží prosadit evropští liberálové, byl pojmenován jako Green Deal. Abychom byli realisty, je třeba připomenout, že právně ten je zpět nerozlučně s další ukázkou evropské idiocie pojmenované Green Treset. Obě tyto snahy totálně změnit způsob života nejdříve na starém kontinentu a později i jinde už mají negativní dopady. Green Deal nás udivuje každý den. Realisticky uvažující lidé si připadají, jako by se vyskytnuli v oblíbeném bohnickém ústavu. Většina tohoto obrazně natřeného na zeleno je totiž daleko mimo oblast běžného myšlení. Likvidace chovů a plánovaná změna stravovacích návyků je vrcholem hlouposti a nepochopení historického vývoje lidstva. Člověk je totiž na vrcholu potravního řetězce a vzhledem k jeho zařazení mezi všežravce má právo a možnost si vybírat, co bude jíst. Široká nabídka všech druhů jídla patří k jeho výsadním postavením. Je tedy na nás, na každém, co mu chutná a co si vybere. Ať už jsou to produkty živočišné výroby, trofeje z povolených lovů, různě upravené rostliny, sladkosti, prostě cokoliv, co je určeno k snězení. Jistě, lze polemizovat o tom, co je pro lidský organismus přínosné a zdravé, co mu nevadí a čím ho dusíme. Nicméně dosud bylo na jednotlivci, co mu vyhovuje. Tuto svobodu výběru se nám v rámci kidů o oteplování planety snaží sebrat a vytváří hysterii za použití v formulech skrytými za zkratkami CO2 a NO2. Mainstreamová média spolupracující s liberály tak společně s nimi propagují přechod na nový způsob stravy. Doporučení jíst pokrmy z hmyzu přitom postrádají reálný doklad o tom, že nám nemohou uškodit. Naopak už víme, že riziko ze zpracování hmyzu je zásadní. Nejsme přizpůsobeni na zpracovávání všech látek, které hmyzí produkty obsahují. Navíc právě tito živočichové patří k největším přenašečům parazitů v přírodě. Zároveň jsme pokročili v estetice strahování a představa brouka v ústech je prostě hnusná a pro většinu z nás nepřijatelná. Hmyz však není jediným úletem liberálů. Nedávno se dle zpráv začaly zabývat legalizací ptačího trusu v potravinářství, který má přinášet výhodu při ochucování pokrmů. Kdo doufal, že jde jen o apríl, mílí se. Je evidentní, že současní fanatici v Bruselu se nebudou štítit ničeho. A přidáme-li ještě geneticky upravené potraviny, které byly donedávna především americkou lahůdkou, též ceny běžných potravin a odkud si dováženého ovoce a zeleniny, kdy nikdo netuší, jak jsou pěstovány, je evidentní, že nás chtějí vyhladovět a snad i postupně vyhladit. Nově se objevuje mnoho videí potravin prohlížených pod mikroskopy a není to hezký pohled. Známé a oblíbené poživatiny a lahůdky jsou plné v uvozovkách dobrod, které fakt vidět nechcete. Je to realita či fikce? A opravdu jsou mikroorganismy zdraví škodlivé, nebo je to prostě jen něco, co je přirozené? Jde o kšeft, výstrahu nebo strašení? Má nás to odradit, varovat, nebo se jedná o konkurenční boji? Je snad někdo, kdo se v tom vyzná? Opustme nyní naše kuchyně a jídelny. Drsný dopad Green Dealu zaznamenává automobilový průmysl. Omezování výroby se dotýká jak pracovních míst, tak i ekonomiky výrobců. Z produkce jsou stahovány dosud velmi oblíbené modely všech značek. Například u Porsche končí modely Cayman a Boxster a Spider ve verzích GT4 a GTS. Zůstává GT4 RS ale jen proto, že je na trhu krátce. Při tom ukončení výroby těchto modelů je důvodem k vracení složených záloh, Cenovému skoku již provozovaných exemplářů při jejich prodeji a předzvěstí elektrizace celé této oblíbené modelové řady v blízké budoucnosti. Každé takové menší v uvozovkách menší šestiválcové Porsche se už nyní stává dobrou investicí. My běžní uživatelé však nechceme investovat, my si ta auta chceme užívat, tedy jezdit. A podobná situace nastává i v dalších automobilkách, kde jsou dosud další verze s 8 a 6 válci postupně stahovány z výrobních linek a nahrazovány v uvozovkách mohutnými litrovými tříválci s různým počtem turb a kompresorů. Stejné platí pro výkonné a technicky vyspělé dízly, jejich současné vlastnosti hraničí s technologickým zázrakem a přesto jsou v nemilosti. Což samozřejmě přinese snižování nájezdů aut, růst cen těchto dosud oblíbených a pro milovníky techniky a silných motorů s krásným zvukem totální soumrak. Nesmíme zapomínat ani na další šílenost v podobě omezování rychlosti na tempo šneků, které na nás zkouší připravit zelenomostci. Opět se ohání ekologií, klimatem a přidávají bezpečnost. Ve skutečnosti jde jen o další utahování šroubů a omezování svobody pohybu, protože to omezení nic zvýše uvedeného neovlivní. Reálné výsledky to přináší pouze v podobě naštvanosti řidičů a ironického úsměvu těch, kteří vášeň pro auta a motorky nikdy nepochopí. Až budete v médiích sledovat další zprávy o tajících ledovcích, o teplování a stoupání hladin moří a oceánů, měli byste si uvědomit, že jde o pouhou manipulaci svědomím. Množství produkovaného CO2 člověkem se rovná 4%. Zbytek si vytváří miliony let příroda sama a to mnoha způsoby. Stačí jedno uplivnutí některé z činných sopek, a celá autodoprava je naprosto nevinným odvětvím s minimální produkcí CO2. A NO2 produkované domácími zvířaty je úplně směšné v porovnání s tím, kolik zvěře se po planetě vždy pohybovalo. Špinavá hra s lidským myšlením je jen nástrojem k omezování nás všech. Největším problémem jsou dlouhodobě především odpady, Mimochodem, likvidace starých izolací a výroba nových na zateplení domů je další obrovská zátěž pro přírodu. Také chemie používaná v různých odvětvích, včetně potravinářského a zemědělství. Elity si s námi pouze hrají a jejich zelená politika míří nikoli k čisté planetě, ale k jejich větším ziskům, moci a likvidaci větší části lidstva. Naučme se pracovat s odpady a můžeme mít v garážích 12 válce, k obědu stejky a na stole krásné ovoce a zeleninu z našich farem. Předtím je však třeba se zbavit zeleně se tvářících liberálů, obchodníků se strachem a nenasytných nadnárodních koncernů vlastněných šílenými miliardáři. Ne klima, ale tito lidé vedou lidstvo k sebevraždě. a jdeme dál. Varování nepadá na úrodnou půdu. Přestože už několik let varujeme před platbami pomocí různých karet a před zakládáním účtů, které ve skutečnosti nepotřebujeme, přesto se Česká republika stále více přiblížuje k likvidaci hotovosti. Jestliže Rakušané zakotvili povinnost zachování fyzických peněz ve svých zákonech, pak u nás minister vnitra při rozprodávání budov české pošty argumentuje i takovými nesmysly, kdy výběr důchodů na poště nazývá nebezpečným. Neměl by právě on dbát o to, aby se každý občan v naší zemi mohl cítit bezpečně i ve chvíli, kdy si vyzvedává svou almužnu právě v místě, které patří do dikce jím zpravovaného ministerstva? Neschopnou prezidentku Evropské centrální banky, Kristýnu Lagardeovou, nachytali reportéři vydávající se za ukrajinského a nejlépe placeného herce na světě Zelenského při přiznání se ke skutečnosti, kterou je plán využívat bezhotovostního platebního styku ke kontrole obyvatelstva. U Zelenského jde o skutečně oprávněné obavy. Byť v tomto případě šlo o jistou kamufáž. Právě jeho majetek zázračně roste v době, kdy se Ukrajina topí v problémech a nedostatku. A on by jistě nerad vysvětloval, kde se berou desítky miliard na jeho účtech, zvláště když je jasné, že defrauduje peníze zasílané evropskými státy a politiky, například jedním z náčelníků zlodějů Petrem Fialou zpět k nám obyčejným lidem. Evropská unie, respektive její skažení liberálové, se rozhodli pro snížení částky, kterou můžete hradit hotově na 7 tisíc eur. Za tu si koupíte maximálně solidní elektrokolo. Vyšší částky už musí jít přes účet, jenž si musí tak založit víceméně každý, kdo si chce pořídit auto, dům, lepší kuchyni do něj, plno dalšího. Někteří zaměstnavatelé posílající vám výplatu vás bez vlastního účtu nezaměstnají. Paradoxem zůstává, že účty spravují soukromé podnikatelské subjekty, u nichž vám nikdo nezaručí, že neskrachují. Takže stát vám něco přikáže, ale zároveň se zříká povinnosti vám vklad v plné výši zabezpečit. Rozprostřít svou hotovost do více bankovních domů je sice možné, ale všude budete platit nemalé poplatky a nepočítejte s úroky, časem budou záporné. Vše je tak postaveno na hlavu. Drzost bank jde však ještě dále a pomocí sponsoringu chtějí rozhodovat o personálním složení státních institucí. Přidejte ještě možnost lokální kontroly pohybu omezením výběru a plateb kartami na určitý prostor a je jasné, že se za tuto hranici jen tak nepodíváte. I to je v plánu elit. Už jen představa, že vás stát nutí uložit peníze u soukromého objektu, je šílená a z mnoha hledisek nepřípustná. Lidé přesto poslušně směřují do bank a používají platební karty v mnohem větší míře, než je potřeba. Řada z nich už nemá v peněžence ani kovové mince a napomáhá také skutečné likvidaci hotovosti. Naopak my, ortodoxní zastánci bankovek a mincí, začínáme být menšinou. Přitom kreditní karty mají svou logiku především ve firmách, například ve stavebnictví, kde máte výdaje lépe pod kontrolou. V soukromém sektoru je to lenost a pohodlnost a zároveň odevzdání se do rukou největších predátorů na všeobecném trhu, tedy bankovních ústavů. V reálu je to stejné, jako byste si dali všechny své peníze k cizímu a na vás se usmívajícímu člověku, který by vám je však zpět dával přesně podle svých potřeb a pravidel. Přitom v běžném životě si peníze uložíte málo kdy i k vlastním blízkým příbuzným. Peníze tak spravují stovky miliard, nějak s nimi hospodaří. A dle honosných sídel a dobrých platů to není žádná sláva, která by se přenášela na klienty. Už to je varováním. Vzpomeňte si na chování bankéřů, když něco potřebujete. Alarmujících je pár dalších faktů. Pojištění vkladu je omezené a případný krach banky způsobí, že vám vrátí jen určitou a nevelkou částku, i kdybyste tam měli miliardy. To ale neznamená, že půjčka, kterou vám banka poskytla, se ve stejném procentuálním poměru nemusí platit. Takže konečný správce z krachovalé banky vymáhá kompletní částky půjček všech úroků, ale vyplácí pouze maximální výši skladu stanovenou bez ohledu na to, o kolik jste přišli. Zbytek se vytratí kamsi a věřte tomu, že na tom pár lidí skutečně zbohatne, ovšem vy to nebudete. Dalším průšvěhem je provázanost bank a státu potažmo policie při kontrole vašich plateb. Je to nazýváno bojem proti hospodářské kriminalitě a legalizace peněz, trestné činnosti, jenže daněj jsou krádež organizovaná elitami. Určování jejich výše je spojené s náladami a nenasytností úzkého kruhu politiků. Ti v případu, že nejsou dobrými hospodáři, svou neschopnost nahrazují svévolným zvyšováním daní, čehož jsme svědky i nyní. Není nic jednoduššího, než vybírat stále více, kontrolovat, aby lidé neměli přebytky, a ty případné jim vzít a prošustrovat je. A pokud by se někomu dařilo ještě více, tak využít z vůle finančních úřadů a peníze mu prostě ukrást pomocí různých obvinění, blokace karet a účtů. Ukázkou gaunerství bank a států je nynější pátrání po penězích ruských občanů uložených na západu. Bohatí a úspěšní rusové podnikající mimo Rusko i v něm si své peníze hromadili na zahraničních účtech, jsou tam stovky miliard, které chtějí liberálové převést na své prázdné účty a zalepit díry po devastaci národních rozpočtů. Ohánět se Ukrajinou se stalo zvykem, navíc bobtnající majetek Zelenského poukazuje na bakšiš převáděný na jeho stranu. V bance prostě nejsou žádné peníze v bezpečí a my stále více tak rozumíme objevovaným hrncům s penězi zakopanými naši předky. Jenže na ty politici nedosáhnuli a proto dělají vše proto, aby vás těch starostí, co kam schovat, za každou cenu zbavili. A vy s kartami jim v tom zdatně pomáháte. Úplně na závěr zopakuji to, co jsem říkal na závěr i v některých z předchozích monitorů. V sobotu po velikonocích, tedy tuto sobotu 15. dubna, se koná jako každý rok pochod po stopách pochodů smrti z roku 1945. Tachov, studánka, lesná. Podtitul může znít Pojďte s námi cestou, kde umírali vězni koncentračních táborů. O těchto pochodech smrti jste mohli poslouchat na svobodném rádiu čtení z knihy Mileny Městecké Evropa v agónii pochodů smrti 1944 až 1945. Pokud toto čtení někdo neslyšel a bude mít o něj zájem, může si jednotlivé díly dohledat v archívu Svobodného rádia. Letošní pochod začíná onoho avizovaného 15. dubna v 10 hodin v Tachově u Mojly, kde leží 232 obětí pochodů smrti. Ty byly exhumované z míst hromadných hrobů, z nichž u některých bude zastávka. Studánka, písařová vesce či lesná. Po této trase prošly pochody smrti, dva pochody smrti. První z koncentračního tábora Buchenwald přijel 13. dubna 1945 na Tachovské nádraží. Stáže SS pak hnali vězně pěšky do koncentráku ve Flossenbirku a nemilosrdně je po cestě likvidovali. Za devět dnů na to následoval další pochod smrti z koncentračního tábora Lengenfeld a Cvikov, který už ale do Flossenbirku nedošel. Cestou budou odhaleny dva nové infopanely pochodů smrti na Tachovsku. První bude stát v parku nedaleko Tachovského nádraží kam 13. dubna 1945 dorazil vlak z koncentračního tábora Buchenwald. Z původních 4,5 tisíce zůstala ve vlaku jen asi polovina vězňů. Druhý infopanel bude odhalen před urnovým hájem, kde je pomník a největší masový hrob v České republice. Bylo zde v Dubnu 1945 upáleno na 600 obětí buchenwaldského transportu smrti. Pochod od Mohyly, jak jsem ji řekl, začíná v 10 hodin a pokračuje přes Tachovské nádraží a Urnový háj do Studánky a dále na Písařova vesce a bude končit v obci Lesná přibližně o půl třetí. Délka trasy je asi tak 21 kilometrů. Od cíle v lesné pak bude zajištěna autobusová doprava. V loňském roce jsem na tento pochod v monitoru upozornil a měl to potěšení se tam potkat i s posluchači svobodného rádia. Věřím, že stejné potěšení budu mít i letos. A navrch tu mám ještě jednu informaci. Letošního pochodu po stopách pochodů smrti z roku 1945 se zúčastní také spisovatelka Lenka Procházková a europoslanec doktor Ivan David. 9.50 minut je za námi. Za minutu je tu sedmá podvečerní, která se nezadržitelně přiblížila a předchozí pozvánkou končí dnešní hodina zvaná Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Proto se s vámi od mikrofonu studia Kali svobodného rádia do čtvrtka loučí, ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.